Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je kandidát na prezidenta za SPD, pan Jaroslav Bašta. Pane poslanče, přeji vám dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Pane Bašto, první řadě by mě zajímalo, jaký bude váš příští postup té ostré kampani, protože v podstatě máme polovinu nebo třetinu listopadu, no a v první třetině ledna jsou prezidentské volby, tak jaký bude následovat ta kampaně? Jak to máte naplánované? Jestli to není tajné tedy? Tajné, úplně tajné to není, ale já bych to jenom trochu upřesnil. Ten ostrý nástup do kampaně samozřejmě začne až po 25. listopadu, kdy ministerstvo vnitra řekne, kteří kandidáti splňují kritéria k tomu, aby se mohli účastnit prezidentských voleb. Takže do té doby probíhá alespoň teda z naší strany taková přípravná fáze, ve které se snažím já i vedení SPD především oslovovat naše členy a voliče, aby se zapojili naplno do kampaně. Protože vlastně jsem jeden ze dvou kandidátů, který za sebou má podporu politické strany, že druhý je tedy Andrej Babiš, ano. Ano. A je to v té první fázi, je to třeba využít. Samozřejmě, že budu oslovovat, budu pak v rámci toho oslovovat veřejnost nejenom v těch televizních debatách a dalších, a nebo třeba i na těch náměstích a podobně, prostě chystáme ty kampaně v každém kraji, kde se to hodí, takže to bude nesmírně náročné, ten zejména pak prosinec bude v tomto ohledu nesmírně náročný. Mám tam několik specifických věcí, o kterých je možné mluvit už teď. Například vyjde knížka mých komentářů, kterou uspořádala a uvedla to rozhovorem se mnou Lenka Procházková. A bude několik autogramiát, nejenom v Praze, ale třeba také v Ostravě a na dalších místech, protože tam řekl bych, že ty mé komentáře ukazují například to, jak jsem některé věci, které se později staly, předvídal. V tomhle případě mě samotného pak zarazilo, když jsem zjistil, že jsem poprvně psal o tom, že na Ukrajině vypukne zástupná válka mezi Západem, tedy mezi NATO a Ruskou federací už v roce 2015, čili před více jak 7 lety. Ano. Pane Bašto, co říkáte na to, že původně se přihlásilo nebo bylo zaregistrováno 21 kandidátů na prezidenta republiky a přitom některá ta jména jsem nad nimi nestačil kroutit hlavou a v podstatě dneska jsou naprosto jasní, jak jste správně řekl, dva kandidáti a to je pan Babiš a vy, protože vy tam máte jasné podpisy. Ale co říkáte na kandidáty, kteří tam měli třeba po tu přihlášku podali ještě za minulého volebního období a mají tam podepsána jména poslanců za KSČM a za sociální demokraty, kteří už vůbec v parlamentu nejsou a poslanci tudíž nejsou. Takže
tam to zjevně bude platné nebo nebude platné. Víte o tom něco? Já jsem si všiml akorát, že ministerstvo vnitra se tvářilo nebo se vyjadřovalo, že je tohle jedna z věcí, která je možná. Já si tím nejsem tak úplně jistý, protože z logiky věci vyplývá, že shánět podpisy a podávat přihlášky nebo a přihlášku je možné teprve, když jsou ty volby prezidenta oficiálně vyhlášeny. Protože cokoliv se děje předtím, tak jako je nejenom, že předčasné, ale de facto nekontrolovatelné. No, by se totiž taky mohlo stát, že třeba dneska by nějaký kandidát třeba za SPD si nechal podepsat, že bude kandidovat za 5 let, od toho ledna za 5 let, a oháněl se podpisy poslanců, a ty poslanci už by tam za těch 5 let vůbec nemuseli být, mohli by být úplně jiní, takže je to nelogické. Ne, tak jako když tak se podívejte do toho, kdy tedy předseda Senátu vyhlásil prezidentské volby, a v tomhle okamžiku by tam asi neměly být podpisy poslanců z minulého volebního období, protože to skončilo tuším 8. listopadu ustavením nové sněmovny, tak těm poslancům vypršel mandát 8. listopadu 2021. A prezidentské volby byly vyhlášeny až v letošním roce. Čili pokud tam někdo má tyhle podpisy, tak je tam musel mít možná tedy dávno předtím, než ty volby byly vyhlášeny. A nebo jako sází na to, že jednou poslanec, vždycky poslanec, což ovšem není pravda. Na mainstreamu, konkrétně na Seznam zprávách, kde se o té prezidentské volbě už začíná psát víc, tak tam uvedli, že v podstatě byli naprosto jasní jenom 2 kandidáti, a to jste byli vy 2, kteří máte ty podpisy poslanců, protože to je bez jakéhokoliv pochybení a bez jakéhokoliv zkontrolování a bez jakéhokoliv náznaku pochybení. Ale například paní Alena Vitásková získala 64 tisíc podpisů, myslím, přibližně. Ano, ano. A pak ohlásila, že se vzdává kandidatury na prezidentku, a uvedla to, že chtěla mít podporu aspoň 100 tisíc lidí, a když to nezískala, takže teda se té kandidatury vzdala. Pane poslanče, zdá se vám tento postup normální? Není to náhodou pohrdáním těmi 64 tisíci lidí, kteří jí dali důvěru? Já jsem si čet jak vyjádření paní inženýrky Aleny Vitáskové k tomu, proč tedy odstupuje, a četl jsem si pak i vyjadřování těch lidí z toho jejího týmu, kteří ji podporovali, a je třeba říci, že málo kdo tomu jejímu rozhodnutí rozumí. To je jako... Takže všichni spíše přemýšlejí o tom, co za tím rozhodnutím bylo. Zda třeba tam nebylo zjištění, že ne všechny ty podpisy by mohly projít kontrolou. To je první moment. Druhý moment, který je, tak jestliže chtěla 100 000
podpisů, tak to měla říct, protože přesně takhle to udělal Miloš Zeman, že jo, který se rozhodl, myslím, že hned v tom roce 13 nebo té první volbě, který se rozhodl, že do toho půjde pouze za předpokladu, že teda bude mít 100 000 podpisů občanů. Takže tohle, jako pokud někdo něco takového dělá, tak by to měl říct na samém začátku, nikoliv až na konci. Máte naprostou pravdu, já si to myslím taky. A já jsem taky ale četl právě na o něch zmiňovaných Seznam zprávách nějaký komentář politologa, který tvrdil, že to taky může být tím, že ten její marketingový tým si udělal vlastní šetření a zjistil, že tam je šance na postup do druhého kola pouze 5%, což je teda naprosto marginální, a tak, že by bylo škoda získávat další peníze na kampaň, která je nutná, a ty peníze, které jsou nutné, a právě z tohoto důvodu ona taky mohla odstoupit. Tohle to jsem se tam dočetl. Myslíte si, že by i tento důvod paní Vitáskovou k tomuto rozhodnutí mohl vést? Ale tak jako bohužel žijeme v politickém systému, ve kterém ty peníze, které člověk má na kampaň, hrajou velkou, nechci říkat rozhodující roli, ale velkou roli, a pokud jako ta šance, ten odhad vypadá malý, tak třeba různí sponzoři nebo další do toho jít nemusí, a jako jo, takže tohle může být i jeden z těchto důvodů, který k tomu mohl vést. Konec konců přeci jenom si pamatuju, jak to třeba vypadalo z toho hlediska financování hned v tom prvním, v těch prvních přímých volbách prezidenta, a jaké problémy pak následně měl původně favorit těch voleb Jan Fischer. Ano. Vlastně se splácením toho, co si na tu kampaň půjčil. Ono to je vždycky veliký risk, pokud do toho jde člověk sám bez podpory nějaké politické strany. Zeptám se tam ještě na jeden ten zásadní otázku, jak se na to díváte. Už víme z historie, že u prvních volbách, přímých volbách prezidenta, se toho zúčastnil i předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tehdy si pamatuju, že získal 56 000 hlasů, ale právě to ministerstvo vnitra po kontrole mu odtamtud, já nevím, 19 000 hlasů sebralo jako nerelevantní nebo nečitelné, já nevím jaké, a tím pádem se té volby zúčastnit nemohl. Myslíte si, že u těch kandidátů, kteří tam přišli, třeba například Danuše Nerudová, tak že i u nich by mohlo hrozit, samozřejmě je z jiného spektra politického, ale že by mohlo hrozit, že ty hlasy některé tam budou odmazány? A tak ministerstvo vnitra říká, že na tu kontrolu má vzorec, který vybírá náhodně z toho seznamu, já nevím, asi 3600 podpisů nebo něčeho, které se následně přes počítačem propojením těch různých databází kontrolují, a pokud se tam narazí na nějaké nesrovnalosti, následuje pečlivá vlastně skoro bych řekl manuální kontrola, a podle toho se pak tedy postupuje dál.
Takže tady je třeba se spolehnout na to, že přeci jenom jsou to už třetí přímé volby prezidenta a že ministerstvo vnitra má tu metodiku dobře propracovanou. Zatím, jako, jak už několikrát zaznělo, tak přijalo vlastně všechny přihlášky. Jenom den poté řekli, že tuším, že pět až sedm uchazečů z těch 21 nesplnilo, můžu říct rovnou, nesplnilo všechna kritéria. A to další, to se pak ještě uvidí. Vy jste už to říkal, řekněte to prosím ještě jednou, kdy budou ohlášeny výsledky těch kontrol všech těch přihlášených? 25. listopadu na svatou Kateřinu. Tak, 25. listopadu uvidíme tedy opravdu přesný počet kandidátů. Další taková otázka. Máte už nějaké informace, protože vy a pan Babiš jste naprosto, to se shodují všichni odborníci, politologové a právníci, že vy dva jste naprosto jasní a zřetelní, protože máte, Andrej Babiš má 56 podpisů poslanců, vy 20, což je tedy dostačující. Zákonné minimum, ano. Ano. Tak už vás oslovila například Česká televize se žádostí příslibu debaty. Otázka teda položí mi trochu jinak. Domníváte se, že budou do televize pozvaní všichni kandidáti na prezidenta, kteří splnili ty náročné normy a ministerstvo vnitra jejich kandidaturu potvrdí? Tak to uvidíme, že jo. V tomto případě oni tam mají, jestli se nemýlím, tak chtějí ty kandidáty dělit do dvou skupin podle toho, co o nich budou říkat ty předvolební průzkumy. A podle toho by měla vypadat pak ta debata. Tak, což je záležitost, která může být z hlediska té férovosti těch voleb docela diskutabilní, protože já jsem si třeba všimnul, že má kandidatura byla automaticky ze strany nejrůznějších médií, případně i agentur, nebo i těch sázkových kanceláří docela ostentativně ignorována. Jako v tomto případě ovšem je tu zase z mé strany a ze strany vedení SPD je tu jeden předpoklad, který považuji za velmi realistický. Prostě budeme oslovovat naše voliče, kterých je minimálně 10 až 12%. Což by, pokud přijdou k volbám, budou volit, tak by mohlo zajistit postup do druhého kola. Teďka se zeptám otázkou, která možná nebude vůči paní Aleně Vitásková jakoby férová, ale podle těch dosavadních informací, které máme o kandidátech, a znova opakuji, je to ještě mnoho, je to 15 dní před tím vydáním konečného rezime ministerstva vnitra, tak tím jste se vy jste prakticky zůstal jediným vlasteneckým kandidátem na celé té škále prezidentských kandidátů. Paní Vitásková se k ním řadila také, lidi taky tak brali. Ale vy jste tam zůstal jediný teďka. Nevnímáte to jako výhodu, že lidé, kteří opravdu jsou cítí vlastenci a nejsou zrovna voliči SPD, takže by měli volit právě toho jediného kandidáta, který tam zbyl, než aby volili někoho jiného a nebo nešli k volbám? Tak já doufám, že tímto způsobem budu uvažovat.
že jako mohou mít proti mně nějaké výhrady, ale někdy je to prostě tak, že když ten člověk zůstane jeden, tak to možná zjednodušuje rozhodování. Tak teďka přejdeme do druhého kola otázek. Dejme tomu, že jste se stal prezidentem. Většinou bývá po zvolení prezidenta na řadě první oficiální návštěvy nové hlavy státu. Kam byste vyjel, kdybyste byl zvolen prezidenta na svou první zahraniční cestu? Do které země? Samozřejmě, že naprosto tradičně na Slovensko. To je dlouholetá tradice. Ano, ano. Teďka další taková věc, velmi důležitá. Ať se nám to líbí nebo nelíbí, prezident republiky má sice omezené pravomoce, nicméně je hlavní postavou republiky, co se týče mezinárodních vztahů a mezinárodní politiky. Jak byste vy jako prezident republiky působil na váhu své osobnosti a svého úřadu a hlasů, které byste eventuálně dostal, na naši sněmovnu a senát při řešení strašlivé energetické finanční krize, která nás už postihla, a to je ještě teprve začátek, ale ještě postihne. Jak byste se snažil tuto krizi energetickou, která tady bude opravdu vracet lidi o 100 let zpátky, jak byste se ji snažil jako prezident řešit? Jako v tomto případě samozřejmě nemám, jako prezident nemám přímé exekutivní pravomoci třeba do té oblasti energetiky, ale má vysoký morální kredit a může upozorňovat na ty problémy, které tam jsou, a nabízet alternativní řešení. A říkat o těch alternativních řešeních nejenom politikům, ale také veřejnosti. A konec konců já říkám, že i svoji předvolební kampaň budu vést takovým způsobem, abych mluvil o věcech, o kterých nikdo ostatní mluvit nechce, aby zaznívaly věci, které třeba sdělovací prostředky hrozně nerady říkají, pokud se to zrovna týká příčin, například té energetické krize, kdy nám tady opakují, že je to vlastně tou válkou na té Ukrajině, a nikdo vám neříká, že je to důsledek pomateného Green Dealu, že je to důsledek toho, co Němci nazvali Energiewende, a začali to v roce 12, čili před 10 lety, kdy v tom momentě začali plánovat uzavření uhelných a jaderných elektráren s tím, že na to přechodné období, než přejdou na ty obnovitelné, já říkám dočasné energetické zdroje, čili solární elektrárny a větrné elektrárny a podobně, tak, že to nahradí levným ruským plynem. A důsledek, nějak zapomněli počítat s tím, že Spojené státy mají nadprodukci břidlicového plynu a že budou místo levného ruského plynu budeme dostávat asi 3x nebo 4x dražší plyn, kapalnělý plyn ze Spojených států. A to za situace, kdy proto nemáme vybudovanou infrastrukturu, která se bude muset
stavět za velkých nákladů několik let a podobně. Takže tohle je to, jako v okamžiku, když se o těchto věcech nebudou mluvit jenom odborníci, jako třeba pan Štěpán nebo pan Noveský, ale mluvil by o tom prezident republiky, tak si myslím, že by ta náprava mohla přicházet poměrně rychle. Jste prezidentem. Máme tady, jste zvolen ve vrcholící zimě, lidi mrznou, paní Pekarová je jim radí, aby si kupovali do druhé, třetí, 80. svetr a budou prý chodit kontroly. Možno na lipské burze, ne? No, ano. To ještě typoval. No, to taky. Jak byste to, byl byste ochoten jako prezident republiky, protože vám nemá vůbec nikdo co poroučit, zakazovat, byl byste ochoten odcestovat eventuálně s nějakými firmami, zástupci firm, energetickými firmami do Ruské federace a podobně jako Viktor Orbán a vyjednávat nebo snažit se tam vyjednat podmínky pro opětovné dodávání ruského, levného ruského plynu k nám? Tak tady je jeden moment, který je tak trochu spojen s mojí osobou. Já jsem se věnoval ekonomické diplomacii buď jako velvyslanec nebo jako náměstek ministra vlastně 10 let. Takže pro mě něco podobného by bylo naprosto automatická záležitost jako v krizové situaci je třeba dbát pouze na zájmy a blaho českých občanů, nikoliv na nějakou ideologii. Takže pro naše posluchače a pro jejich známé, který by si to měli říkat, kdyby Jaroslav Bašta se stal prezidentem, tak by se snažil vyjednat s Ruskou federací o dodávky levného plynu jenom proto, nejenom proto, ale hlavně proto, aby odvrátil katastrofální situaci energetickou, která na nás tady teďka číhá. Je to tak? Je to tak, samozřejmě. Tak to jste mě velice potěšil, protože já jsem, abych se vám přiznal, tak já jsem v tom doufal, protože vím, že jste měl, že jste byl dlouhá léta velvyslancem v Moskvě a v Kyjevě, a do dneska tam máte lidi, s kterými jste se stýkal a znáte se, tak jako prezident byste měl velmi ulehčenou roli, protože by vás pamatovali z té doby vašeho velvyslanectví. Další věc, která trápí naše lidi. Mluvil o tom váš předseda Tomio Okamura opakovaně i tady u mě v rádiu. Naše vláda už poslala na Ukrajinu do toho konfliktu zbraně za 47 milionů korun. To není jenom na zbraně, ale celková částka i s těmi, co se tady vyplácí. Teď si brala další úvěr, 10 milionů. Miliard. Pardon, 10 miliard, miliard, miliardy, miliardy. Ty jistě, jsme ořádlíš. S půl miliardovým ročním úrokem opět pro Ukrajinu. Jak vy se díváte na problém Ukrajiny? Kdybyste jako prezident měl podepsat zákon o dalších dodávkách zbraní na Ukrajinu, aniž by se vydal v podstatě návrh na mírová jednání, jak by se postavil k tomu návrhu vyslání nebo posílání dalších zbraní do toho válečného konfliktu, kde umírají nevinní lidé pro zájmy mocných? V tomto případě já to mám i jako heslo na billboardech a na další, prostě jako prioritou je jednání o míru. Já jsem hluboce přesvědčen o tom, že sebehorší mír je lepší než válka. A
tomto případě, a to se netýká pouze České republiky, to se v podstatě týká celého západu. Nám se za toho 3/4 roku toho konfliktu podařilo se téměř dokonale odzbrojit. Takže tady je pak ještě jeden moment, na který se zapomíná, že není možné všechno, co máme, poslat na Ukrajinu a zůstat tady s holýma rukama. No tak ono zase na druhou stranu, kdo by nás napadl? Protože zeptám se teda vás, tady se hodně mluví o tom, říkal o tom Rakušan, myslím, ministr vnitra, myslím, že to byl on, že se na Ukrajině vede válka o Českou republiku, že pokud by Ukrajina tu válku prohrála, takže by se čeští občané mohli jednoho dne probudit a na zahradě by byly ruské tanky. Máte tyto obavy, jako pan Rakušan nebo jako tato vláda, že by Ruská federace zaútočila ozbrojenou mocí na Slovensko a Českou republiku? Jako pan ministr Rakušan poněkud těmito výroky poněkud popírá to, že jsme součástí Severoatlantické aliance. A tam jako ta pravděpodobnost, že by došlo k útoku na některý alianční stát, třeba ze strany Ruské federace, tak je velmi nepravděpodobná. Takže to, co používá, tak je jenom zdůvodnění toho, proč vláda pana premiéra Fialy chce podporovat válku, nikoliv jednání o míru. Pane Bašto, co byste říkal, představte, že jste prezidentem a pořád na ministerstvu vnitra vlaje ten hadr s tím umrčím pytlem, ve kterým je obličej Vladimíra Putina. Mně se to zdá teda za prvé nechutné, za druhé se mi to zdá až, řeknu, odporné a zavádějící, to znamená, to je v podstatě podle mého názoru navádění k tomu, aby byl na Vladimíra Putina spáchán atentát a já jsem proti jakémukoliv násilí. Jak by se zasahoval, nebo jak by se vyjadřoval, co by prezident k tomuto plakátu nebo hadru, co tam visí na tom budově ministerstva vnitra? No tak já bych k tomu měl dvě poznámky. Za prvé tohle, to, co pan ministr Rakušan udělal, tak je takový pubertálně morbidní. To je první moment. Druhý moment, který já to bych považoval za vážnější, já bych tu jeho instalaci tam označil za trestný čin hanobení státních symbolů, a to hned dvou, jak české, tak ukrajinské vlajky. Ano, ano, ano. To byste jako prezident udělal a mělo by to určitě vyšší váhu, než když se to udělá jako člen poslanecké sněmovny, že jo? Ano, ano. Další taková věc, jakým způsobem, vy jste tady hovořil, velice s vámi souhlasím, že jakýkoliv mír je lepší než sebelepší válka. Nebo jakkoliv špatný mír je lepší než sebelepší válka, protože vždycky umírají kvůli moci chtivosti těch pánů, umírají v obyčejní lidé, kteří proti sobě naprosto vůbec nic nemají. Jak byste i vy jako prezident inicioval snahu o konečně vyvolání rozhovorů o ukončení té války a jednání o nějakém příměří a nastá v tom příměří o míru, o mírových smlouvách? Jako já si myslím, že po tom lednu, v tom příštím roce už ty mírové iniciativy
budou probíhat, takže by to bylo asi daleko jednodušší pouze se k něm připojit. Nikoliv je úplně z nuly iniciovat, protože na to je zase postavení České republiky jako ne dosti významné, ale byl by to, jako viděl bych to jako další hlas rozumu, který prostě říká, že je třeba zastavit tu válku dřív, než se rozšíří na celou Evropu. Protože prostě jdeme vlastně po hraně toho konfliktu a stačí nějaký blázen nebo nějaká nešťastná náhoda a může se z toho stát jako celoevropský konflikt. Byste tedy řekl zajímavou myšlenku, že v době, kdy bude inaugurace prezidenta, já mám dojem, že se to děje nějak 21. ledna, ale můžu se mýlit. Tak... Ne, ne, to jako tam je inaugurace je, pokud se nepletu, někdy 8. března. Jo, nebo tak, ano, až 8. března, 21. ledna to bylo ve Spojených státech. Tak ano, máte pravdu, nějak 8. března, ano. Vy jste tady řekl, že v době, a teďka se vrátím ještě k tomu, co jste řekl, to znamená, že okolo 10., myslím, že 12., 13. ledna, nebo tak nějak jsou prezidentské volby. To je první kolo. 14. probíhá první kolo. Kolo za týden na to, to je 21., by mělo probíhat druhé kolo, je to tak? To probíhá to druhé kolo za týden? Za 14 dní. Za 14 dní, jasně. A teď k té původní otázce. Vy jste tady řekl zajímavou myšlenku, pane Bašto, že v době, kdybyste nastupoval funkci prezidenta, že už by zřejmě bylo rozjeto jednání o míru na Ukrajině a že by Česká republika nemusela být tou první vlaštovkou přinášející jaro, mírové jaro. Máte představu, kdo asi s tím přijde a kdo první, nebo kdo vlastně iniciuje, aby se přestali lidi zabíjet a sedli si ti politici k jednacímu stolu? Myslíte, kdo podle vás tohleto v podstatě bude iniciovat? Protože Volodymyr Zelenský prohlásil, že to nepřipadá v úvahu. Ano, ale jako například jako velký mírotvůrce vystupuje turecký prezident Erdoğan, a jako poruznu se proslýchá o již déle trvajících rozhovorech, které by mohly být v tomto případě rozhodující mezi Spojenými státy a Ruskou federací. Tak, a tím jste mi navedl další téma otázek. Teďka 8. proběhly volby do Kongresu Spojených států a zvítězili republikáni. V našem mainstreamu se sice psalo, že se čekala červená, protože mají červenou barvu, červená tsunami, ale že se nekonala, to se tady psalo. Na druhou stranu už se zase napsalo, že Biden z těch voleb má v podstatě strach, jak dopadly ty volby. Jak vy vnímáte výsledky těch voleb, i když o nich máme opravdu minimum informací, a myslíte si, že to převaha těch republikánů, kteří samozřejmě jejich reprezentant Donald Trump tvrdí, že kdyby on byl v té době prezidentem, že se vůbec ten konflikt nevznikl, že by se mohla změnit pozice Spojených států vůči Ukrajině? On už, pan prezident Biden, řekl, že už Ukrajině posílat žádné peníze nebudou a zbraně a tak dále, už se trošičku začíná škubat. Myslíte si, že tyto volby by mohly napomoci tomu, aby Spojené státy
přestali rozviřovat tuto válku, protože tam mají velení ukrajinských sil, dělají Američané, co si budeme povídat, tak že by tam ty volby mohly něco ovlivnit ve prospěch mírových jednání i ze strany Spojených států? Takový optimista bych v tomhle případě nebyl, protože zaprvé ještě nevíme, jak ty volby nakonec dopadnou, protože tam je jasná pouze jedna věc, že republikáni získávají většinu v kongresu, ano. Ale jako navíc ty výsledky těch voleb nejsou, myslím, že to není všechno úplně potvrzené, spíš mě zaujaly takové věci, že například byly, a to celkem s převahou, zvoleni dva demokratičtí kongresmeni, kteří několik týdnů před zahájením voleb zemřeli. A jeden z nich dokonce 4 roky mrtvý. No. Takže jako asi tam bude docházet ještě k nějakému upřesňování, a pokud jde o ten senát, tak tam to ještě budou dodatečně rozhodovat volby, tuším, že někde v Čurčii, nebo někde budou mě, jak to tam vlastně dopadne. Takže jako na druhou stranu Donald Trump vyjádřil svoji nespokojenost s některými kandidáty, kteří neuspěli a tak podobně. Takže. Tak pokud znám politiky, tak pokud nemají 100% vítězství, tak jsou vždycky nespokojení. Za prvé. To je naprosto logické. Ano, jasný. Jdeme na další téma, pane kandidáte na prezidenta Jaroslave Bašto. Prezident Miloš Zeman. Oficiální kandidát na prezidenta budu až potom, až to 25. Protože až do té doby, jak se správně vyjádřilo ministerstvo vnitra, se o někom z těch 21 takto hovořit nedá. Dobře, takže kandidáte po 25.11., protože to je jasný. Prezident Miloš Zeman projevil velkou lítost nad tím, že ministr zdravotnictví Válek pod tlakem veřejnosti zrušil v loni povinnost povinného očkování, nebo zákon, tak abych řekl správně, zákon o povinném očkování proti covidu. A prezident Zeman prohlásil, že to považuje za velkou chybu, že on by ten zákon okamžitě podepsal. Pane Bašto, kdybyste byl prezidentem a znova by se podobný návrh zákona objevil, jak byste se zachoval vy jako prezident? Podepsal byste tento zákon o povinném očkování proti covidu, anebo ne? Tak po těch zkušenostech, které máme právě z toho loňského roku a které vedly pana ministra Válka k tomu, aby ten zákon nepředkládal, tak bych to nepodepsal. To rád slyším, protože mě tím pan prezident Zeman velmi zklamal, tím, že řekl, že to je škoda. Další taková otázka. Máme tady, pamatujeme se, vy ještě líp než já, samozřejmě, že jste byl politik, jak současná pětikolka, ještě když byla v opozici, tak jak kritizovala v době covidu ohromný finanční schodek státního rozpočtu premiéra tehdejšího Andreje Babiše. Já jenom upozorňuji, že všude na světě ten rok 2021 byl enormně prodražený právě tím covidem. Všechny státy na světě měly ztrátový rozpočet.
Ano, deficitní rozpočty a snažili se pomáhat, jako seč to šlo. Ano. Tak a oni to strašně kritizovali. Teď máme jinou situaci a oni se vymlouvají na válku na Ukrajině a přitom udělali schodek mnohem větší, než udělala minulá vláda v době covidu. Hovoří se o 390 miliardách schodku. Vy jako prezident podepsal byste takový návrh rozpočtu? No, v tomhle případě bych se zachoval stejně jako Miloš Zeman, který prostě ten rozpočet vetoval, takže ho musí poslanecká sněmovna znovu projednávat a hlasovat a snažit se tedy buď ho upravit, anebo přehlasovat veto prezidenta. Pane Bašto. A tam bych ještě řekl jednu věc. Tady se ukazuje ještě jeden nesmírně důležitý moment, kdy prezidentské pravomoci neodpovídají způsobu volby prezidenta, protože on má na rozdíl od svých předchůdců do toho roku 13 daleko silnější mandát než ti, kteří byli voleni parlamentem, to znamená poslaneckou sněmovnou a senátem. Takže těch 101 hlasů v poslanecké sněmovně nutných k přehlasování prezidentského veta je jako nedostatečná záležitost, která vlastně poněkud degraduje váhu toho postavení přímo voleného prezidenta republiky. Tady by mělo dojít ke změně ústavy a jako přehlasovat veto prezidenta by mělo být možné pouze po vlastně ústavní většinou ano, 120, ano, 120 hlasy. Je Já to... jsem to v jednom připomněl, že teď je těch 101, to je jenom zdvižený prst. Zatímco těch 120 by byla rána pěstí do stolu, po které by se něco muselo, mělo začít dít. Naprosto s vámi souhlasím. Je to naprosto směšné a neúctivé k hlavě státu, že jakýkoliv zákon stačí odhlasovat. Jsou zákony, které se odhlasují prostou většinou. To znamená, když je tam 60 poslanců nebo 150 poslanců, tak stačí 70. Ale jsou zákony, které musí být s minimálně 101. A takový zákon potom stejnou 101 přehlasuje i nejvyššího ústavního činitele. Je to opravdu v podstatě paradox a je to pozůstatek těch minulých voleb, takže dával byste nějakou iniciativu, protože prezident může být iniciativou, jako je pověřen. Dával byste nějaký návrh na to, aby se to změnilo na přehlasování prezidentova veta ústavní většinou, to znamená 120 poslanci? Určitě. Jako, já to vidím jako jednu z těch možností, jak zvýšit váhu prezidentského úřadu. Proč tenhle ten návrh, tohoto ústavní návrh, proč se o něj nepokusilo SPD už teďka v průběhu tohoto volebního období? Protože bychom ho ani nedostali do legislativního procesu. Takže tady by bylo dobré prostě postupovat v momentě, kdy by měl mít alespoň podporu ze strany hlavy státu. Ano, to legislativního procesu znamená, že by vám tenhle ten návrh toho zákona tato poslanecká sněmovna ani neodsouhlasila na program jednání. Ano, přesně. To je opravdu
No, co si budeme povídat, Václav Havel při svém posledním zvolení, tedy parlamentem, tak byl zvolen převahou, jestli se nemýlím, jednoho hlasu. Ano. A to ještě musel být Sládek zavřen do vězení na 24 hodin. Ve vyšetřovací vazbě. No, ano, ve vyšetřovací vazbě, no, takže... Takže to, co říkáte, pane Vašto, na návrhy? To bylo v roce 99. 99, ano, ano, ano. No tak potom tam už nastoupil Václav Klaus. Ano. Pane Vašto, co říkáte na to, že některý poslanci, jejich hlavní takovým hlasem je Marek Benda, ale i další poslanci z ODS, teď volají o tom, že by bylo potřeba změnit ústavní zákon o volbě prezidenta, sebrat toto právo lidem a zase to vrátit těm přemoudřelým 281 voleným zástupcům lidu. Jak byste se díval na tento návrh a kdyby to přišel v poslanecké sněmovně, jak byste se k němu postavil? No tak jako ten návrh je samozřejmě z dané situace neprůchozí, protože on by se o něm jako by báli hlasovat i ti koaliční poslanci, protože tím by samozřejmě jejich neobliba stoupla ještě více a navíc by se odhalili jako lidé, kteří v podstatě si nepřejí jakoukoliv formu přímé demokracie. Že jo? Protože přímá volba prezidenta je jedním z mála prvků přímé demokracie, který u nás máme. Teďka byly komunální volby, bylo tam 45,2% voličů oprávněných, byly volby do Senátu, do třetiny Senátu, tam ta účast byla ještě menší, ve druhém kole byla katastrofální. Nicméně při poslední i první i druhé volbě, přímé volbě prezidenta, to voličstvo se dostavilo k těm volebním urnám v největším množství v posledních letech z těchto různých voleb, protože při posledních volbách prezidenta Miloše Zemana byla volební účast 66,689% oprávněných voličů, což bylo zdaleka nejvíc za poslední roky. V čem, pane poslanče, vidíte ten rozdíl, že do z parlamentních voleb chodí v průměru 51% voličů, do krajských, a tam ještě tam chodí málo, a do komunálních a senátních ještě míň. V čem vy vidíte ten větší zájem o prezidentskou volbu než o ostatní volby u nás v republice? No, mimo jiné se asi proto, že je to jediná přímá volba a že je to volba, která je velmi personifikovaná. Hmm. Prostě volíte konkrétního člověka. Ano, ale ona přímá volba je i do Senátu přeci. A také dvoukolová. Jenomže jako na rozdíl o funkci prezidenta republiky nikdo nemá žádných pochyb, že je zapotřebí a důležitá. Zatímco o tom Senátu si většina občanů myslí, že je to instituce víceméně zbytečná a že nejde o žádnou pojistku demokracie, ale někdy spíš o tu demokracii svým postupem, jako třeba teď při té snaze o to svržení nemocného prezidenta, čili při té snaze o ústavní puč, který jsme zažili na počátku tohoto roku, tak je spíš ohrožením demokracie,
než její pojistku. Takže kdyby vám přišel k podpisu, co by k prezidentovi České republiky návrh zákona na rozpuštění Senátu, tak byste asi neváhal ho podepsat. No, jenom, že rozpustit Senát by mohli jenom senátor, mimo jiné také hlasy senátorů. Takže by to bylo, to by se tam muselo kompletně změnit aspoň 2/3 osazenstva. No, problémy měli Švédové, který měli taky dvoukomorový parlament, měli teda menší počet členů, tak jich je míň, jenom 8,5 milionů, ale oni to vyřešili šalamounsky. Oni těm senátorům za to, že si odhlasujou kapři, sami si vypustili rybník, tak těm kaprům nabídli doživotní žrádlo, ano, a ve vysoké částce. Toho senátorského platu. Ano, ano. A to za návrh na doživotní senátorský plat, to ti senátoři rozpustili. Nebyla by to poslední otázka této první hodinky povídání s vámi? Nebyla by to cesta vhodná k následování i u nás? No, já jsem původně doufal, že už se k tomu vytvoří předpoklady právě v těchto senátních volbách, ale bohužel jako zase tam prošli ti kandidáti pěti koalice a jenom dvě vlaštovky, dvě odvážné dámy, kterým se tam povedlo proniknout, už obě shodou okolností, obě právničky. Tak pane Bašto, máme 20. hodinu. Já tady jenom dodám, že se jedná o paní senátorku Kovářovou a Zvěrtek Hamplovou. Ano, to všichni vědí. Ta první hodinka s nám uběhla. My si dáme teď 4 hodinky přestávku, pustíme si nějaké nové písničky od Ortela, ale další tak, aby tam nehráli jenom Ortel. No a vy, vážení přátelé, můžete na pana Baštu, který bude od 25.11. oficiálním kandidátem SPD na prezidenta, já bych byl přesný, tak můžete volat otázky, nebo psát SMSky a volat otázky ve 49 na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756. Pane Bašto, zůstaňte prosím připojený, já vás jenom stáhnu a ve 49 se těším na další povídání. Zatím na své. Tak vážení, a my si pustíme tu čtvrtinku muziky. Máme po přestávce a já volám pana poslance Jaroslava Baštu. Slyšíme se, pane Bašto? Slyšíme, já doufám, že dobře. Já jsem původně tu hudbu trochu stěšil, tak. Ano, takže slyšíme se výborně. Než se dostáváme k otázkám posluchačů, tak mám jednu otázku z žhavé současnosti. Teďka o přestávce jsem se dočetl na Seznam zprávách, že ta naše šetřivá Markéta Pekarová Adamová spolu s Hayato Okamurou, což je bratr Tomia, který na něj nenechá nic suchou, a další vládní poslanci se vydali na cestu do Osvětimi vládním Airbusem, což je v podstatě výraz arogance a nešetřivosti, protože ta vzdálenost je 460 kilometrů a jede tam vlak. Tak co říkáte na to, že paní Pekarová, nemluvím o panu Hayato Okamurovi, protože ten člověk, o tom je zbytečné se bavit, ale ta nám tady tvrdí, že si musíme nechat 18 stupňů a vzít si 2 svetry a děti mít ve studené vodě a takovýhle věci. A pak si nechává nosit speciálně do své pracovny obědy ve stříbrné a pozlacené vnise jako Marie Antoinette a do Osvětimi letí vládním speciálem, letělo tam pár lidí. Tak co na to říkáte, pane Bašto? Ale jako to je, vystihuje to ten starý obrat kázat vodu a pít víno, že jo? A mě to nepřekvapuje.
Já se jenom divím, kde se bere v této osobě taková drzost. To je až neuvěřitelné. Přitom, jak říkám, jezdí tam vlak. Takže přesně tak, káží vodu, pijí víno a bohužel český národ si je v loni zvolil. Tak, pane Bašto, jdeme na otázky posluchačů. Jen co to tady otevřu. Tak, znova říkám, že mám už zapnutý i studiový telefon. Zdravím do studia. Dnes tedy s panem Baštou jsem na rozpacích, koho volit v prezidentských volbách, aby opět chytrost našich výkuků nezvítězila a opět nám nedokázali, že srdcem se volit nedá a nevede to k postu prezidenta Karla z Havířova. Pane Bašto, já myslím, že na to je otázka celkem jednoduchá. Co vy na to? Ta otázka je, my už jsme o tom mluvili na tom začátku, ono to prostě vypadá, že budu jedin vlastenecký kandidát, takže tam zase asi nebude příliš na výběr. Přesně tak, já se divím, protože tady je to naprosto jasné. Jestliže tady je... Víte, já jsem si vzpomněl, pane Bašto, na úplně úžasný film, kultovní film české kinematografie režiséra Jiřího Menzela Vesnička Středisková, kde ten doktor v podání Rudolfa Hrušínského, naprosto fantastického, říkal Marianu Lavudovi, hele, ty seš jedinej, kdo to s tím klukem umí. A jestli seš jedinej, tak prostě musíš. Tak já říkám, je tady jediný vlastenecký kandidát, tak by ho všichni lidi, kteří chtějí aspoň trochu postavit hráz této zvůli, jak vidíme, tak tam nezbývá nic jiného, než volit Jaroslava Baštu. Já to tak nevidím jinak, pane Bašto. Tak já doufám, že k tomuhle závěru dojde i většina vašich posluchačů a dalších občanů. My se ještě spolu do voleb budeme bavit minimálně dvakrát o otázkách, které se vyskytnou potom v budoucnu, tak bychom rádi si potom, abyste nás poslouchali a udělali si obrázek o panu Baštovi sami. Pane Bašto, ještě jedna věc. Vy jste taky spisovatel. Kolik jste napsal už knížek? Já jsem už tady dvě knížky četl, vaše jsou výborné. Kolik jste celkem napsal knížek s historickým tématem, pokud se nemýlím? Tak jako sám tři, jako spoluautor další dvě. Prolitá krev zavazuje, což je o slavných bitvách českých dějin, kde jsem vyprávěl, a pak sborník o historii, to se týkalo mladší historie, který nemrzačte naši historii. Ano, tu jsem tady četl. Tak. A teď budu mít tu třetí knihu, která se bude týkat těch mých komentářů za posledních 7 let od roku 2015 do dneška, která vyjde na konci listopadu. Tak já doufám, že ji dostanu, abych ji mohl našim posluchačům přečíst. Ano. Tak další dotaz. Dobrý večer. Pokud by se v našem parlamentu hlasovalo o vstupu Ukrajiny do Evropské unie nebo nedej bože NATO, tak byste se, pane Bašto, hlasoval jak? Díky za odpověď, Marek od Pardubic. A PS, ostatně si myslím, že z EU a NATO je potřeba co nejdříve vystoupit. Tak ta otázka, kdybyste byl prezidentem, anebo kdyby to bylo i jako poslanec, jak byste hlasoval o vstupu Ukrajiny do Evropské unie, nebo nedej bože? Jako Ukrajina samozřejmě nesplňuje žádná z těch kritérií a to je první moment. Druhý moment je, že třeba do NATO mohou vstupovat pouze státy, které nejsou ve válečném konfliktu s někým jiným. A prostě jako to nepřipadá vstup Ukrajiny ani do jedné z těchto institucí nepřipadá v úvahu. Tak ale kdyby přesto to na takový návrh do parlamentu přišel, tak jak byste hlasoval, pro vstup nebo proti? Proti.
Ano. Tak, první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Olga Králová, dobrý. Zdravím vás oba, vážení pánové, a nechci vám brát iluze, ale když se dívám na komentáře na Facebooku, tak tam vůbec pana Baštu nikdo nezmiňuje. Ano. A že už nikdo jiný nezbývá. A já pořád píšu o něm. A co takhle pan Bašta? Píšu jeho zkušenosti politický, diplomatický, charakterový vlastnosti, všechno. A ty lidi jsou úplně, úplně nepoučitelní. Ano. Třeba teď někde pozbírali 50 tisíc podpisů pro nějakého člověka, kterýho jméno jsem vůbec v životě neslyšela. A všichni nadšeně, jak ho budou volit, tak jsem se o něm dočetla, že je to nějaký takový, nechci říct čímu podvodní, ale prostě taková divná osoba. Ano. A oni jsou, mně to připadá jako volnej. Ano, přesně. Tak všichni, volný, jedině volný se za nás bere volit volnýho. A já píšu, a kde je dnes ta volnej? A to samý, a furt píšu, budou to ztracený hlasy. A vůbec pro takovýho, jo, někdo tam taky psal, že prostě on je takovej i jako vizuálně. Tak paní, no a co, oni si ho vemou vizážisti, do toho, do práce, voholí se, učeše se, umeje. No prostě to je úplná katastrofa. Víte, konkrétně ten člověk se jmenuje Pavel Zítko. Přesně tak. Konkrétně u něj jsou pochybnosti o tom, zdali vůbec splňuje všechna zákonná kritéria. Takže uvidíme, jak to dopadne. No. A ještě bych teda, když už vás mám na drátě, tomu Vystrčilovi, ano, že třeba máte někdo pochybnosti, že tady nemohl získat tolik hlasů. Já jsem 10 kilometrů od Jihlavy. On je ten Tchajvanec z Telče, tam dělal učitele, ano. A viděla jsem tady v nějakých jihlavských místních novinách fotku, kde mladí lidi, nevím, jestli jeho studenti bývalí nebo co, udělali ze svých těl, vytvořili před volbama jeho, nejméno, ale... Iniciály, děkuju. Jo, no prostě úplně zblblí. Ty lidi jsou jak nepoučitelní a úplně vadní. Já to vidím tak strašně špatně zase. Samozřejmě, jediný pan Basta, to je všechno. Morální kritéria, jazykový, odborný, politický, všechno. Jo? Ale já už začínám pochybovat o tomhle národu, opravdu. Říkám to nerada, ale... No. Já vám to řeknu asi takhle. Já jsem českému národu věřil po přímých volbách, druhých přímých volbách prezidenta Miloše Zemana, který mě za poslední rok, který naprosto zklamal. Nicméně jsem věřil českému národu a jeho půdu sebezáchovy až do loňských říjnových parlamentních voleb. Po říjnových parlamentních volbách, kdy tento český národ umožnil vládu této zničující pětikoalice, tak jsem přestal český národ věřit a jenom říkám, ti mladí, dnes jsem to četl, ti mladí si to vyžerou, protože oni dneska, paní Pekarová o tom mluvila, mluvil o tom Stanjura, chtějí snížit ze 300 na 200 tisíc korun rodičovský příspěvek a ze 4 let na 3 roky. A koho se to bude týkat? Nás ne, jich. Tak asi tak. Pane Bašto, co vy na to říkáte? Ne, tak tadyhle v tom je to docela jednoznačné. Uvědomte si, že všechny takovéhle větší akce, jako jsou volby, zejména pak volby prezidenta, jsou také příležitosti pro různé exhibicionisty nebo i recesisty a další. Takže mě to zase něco podobného nepřekvapuje. Ukáže se,
jakým způsobem vlastně ten člověk, jestli získal těch 50 tisíc hlasů nebo ne, protože na druhou stranu, když si vezmete docela známé seriózní kandidáty, kterým se to nepovedlo, tak no, prostě mám své oprávněné pochybnosti o tom, jak to je. Já taky, ano, ano. Tak ano. Jo, děkujem. Taky děkuju, naschledanou. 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 Tak, mám tady další otázku. Dobrý večer, pánové, ale paní Vitásková to říkala na samotném začátku a já jsem to osobně slyšel na Svobodném vysílači, když říkala, že půjde jedině do voleb, když bude mít 100 000 podpisů. Váš posluchač Lubomír. Já to neposlouchám, takže jsem to nevěděl. Nicméně necháme odpovědět pana Baštu, co si o tom myslí, když ona to řekla prý na začátku. No, ale potom ještě nedávno se nechala slyšet, že do těch voleb jde, že má dostatek hlasů a teprve já jsem ten požadavek na těch 100 000 hlasů slyšel až poprvé 28. října. Každopádně já si myslím, že to je neúcta vůči těm 64 tisícům těch voličů. Máme tady další telefon, tak já ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady pan Hramže Jiří. Samozřejmě vám držím palce, abyste vyhrál ten soud ohledně vás, ohledně té Katyně, jak se vám děje, samozřejmě. Ale měl bych otázku na pana Baštu. Prosím vás, jak se zná Václava Havla, já si myslím, že to byl vlastně zrádce z toho důvodu, jak se zachová vůči Jugoslávii. Moc krát děkuji za odpověď. Naschledanou a přeju všechny štěstí a ať vyhraje prezidentský volby. No. Díky, na své. Na své, díky. Jak to bylo trochu zkreslený, nerozuměl jsem úplně otázce. Že pán si myslí, že Havel se zachoval, prezident Havel, že se zachoval v podstatě vlastizrádně vůči postoji k Jugoslávii tehdy a pán mě zřejmě na mysli ono humanitární bombardování. Jako, no ten termín byl mimořádně nešťastný, takže přinejmenším, že jo, když už nic jiného, tak bych to neklasifikoval takhle, klasifikoval bych akorát to tak, že svým způsobem popřel to, co říkal léta předtím. No ano, on toho popřel víc. Ti lidi, co ho znali, tak to vědí. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánovi, jaký má pan Bašta názor na výbuchy plynovodů v moři? Kdo to podle něj asi provedl? Děkuji za odpověď, váš volič Michal 62. Tak tam je docela zajímavé, že ti, kteří to vyšetřovali, což byli ti Švédové, Dánové a další, tak nemluví o tom, kdo to byl. A pokud jde o Rusy, Ruskou federaci, které ten prostřednictvím těch firm toho Gazpromu ten plynovod patří, tak ty z toho docela otevřeně obvinili Velkou Británii na základě nějakých tweetů nebo SMSek bývalé premiérky Liz Trasové. Ano, ona, ne, to je neuvěřitelné. Po 46 dnech prohlásila, no během těch 46 dnů své vlády, mimochodem bylo to, pane Bašto, od samého počátku parlamentní demokracie ve Velké Británii a je pěkně stará, tak to bylo nejkratší doba setrvání premiérky v křesle, jenom 46 dní a ona tam
napsala do Spojených států Bidenovi SMS-ku a je to hotovo. Ano. Ano. A jako tím se tak trochu připojila k tomu polskému poděkování. Ano. Takže je to jasné. Já jsem se potom četl na zahraničních webech, samozřejmě tady u nás se to nepsalo, že se na tom podíleli jak MI6, tak CIA na těch výbuších. No, v každém případě jako ty nálože musely být dost silné, když tam chybí asi 50 metrů potrubí a jsou tam ve dně 3 nebo 4 metrové díry či jámy. Ano. Já jsem četl krásný příměr, jak se ptali nějakého japonského diplomata, čínského diplomata. Tam se ptali, prosím vás, kdo byl zásadně proti plynovodu Nord Stream 2? No, Spojené státy, to bylo jasné. Kdo měl největší prospěch z plynovodu Nord Stream 2? Kdo jako měl takhle největší ztráty finanční? No, Spojené státy, tím, že by nemohli prodávat ten plyn. A kdo se nejvíc těšil z toho, že ten Nord Stream vybouch? Kdo měl největší z toho jako prospěch? No, Spojené státy. A kdo za těmi výbuchy stojí? No, to nemáme tušení. Ano. Protože to nikdo neřekne, ale je to celkem jasné. No. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Jak vidí pan Bašta situaci ve zdravotní péči? Budou dvě péče, co by zlepšil? Děkuji za odpověď. Eva Fiedlerová se ptá. Ano, protože já to upřesním, protože současná vláda znova chce pro chudé lidi dát takzvanou standardní, to znamená tu nejnižší péči, no a pro ty bohaté nadstandardy, které tady to už bylo, pak se to zrušilo jako nehumánní, nemorální. Co na to říkáte, že to tahle vláda zase chce vrátit? Ale jako u této vlády mě to samozřejmě nepřekvapuje. Jediné, co mě na tom překvapuje, že s tím přichází až teď. Hmm. Já bych čekal, že by s tím přišli už v loni. Hned poté, co. Ale to měli jiné starosti, to chtěli pandemický zákon a podobné nesmysly. Pane Bašto, my jsme přešli to minule, když jsem tady hovořil o tom, že pan Stanjura chce těm lidem sebrat ze 300 na 200 tisíc tu rodičovskou podporu a ze 4 let na 3 roky. Jak vy to vnímáte? Namísto toho, aby se každá odpovědná vláda snažila udělat co nejlepší podmínky pro natalitu národa a pro výchovu dětí v prvních 3-4 letech, tak oni udělají něco naprosto opačného, když víme, že v mnoha místech ty školky jsou naprosto nedostačující kapacitně, takže jak vy to vnímáte, tenhle ten návrh, že to chtějí prohlasovat? Ale já myslím, že Tomio Okamura už několikrát tuhle vládu označil jako protilidovou, protinárodní, a to naplno platí. Co byste poradil těm lidem, kterých se to bude týkat, těm mladým, kteří uvažují o děcku a teďka budou o 100 tisíc a o jeden rok v podstatě chudší? No, ať. Je to těžké, že jo? Je to těžké v této situaci. Mají, protože další volby, kromě těch prezidentských, budou až v roce 2024. Takže pokud chtějí nějakým způsobem proti tomuhle rozhodnutí protestovat, tak mě dovolit. Ano. A tady jsme neodpověděli ještě paní Fiedlerově, Evě Fiedlerové, na otázku, co byste eventuálně se snažil zlepšit, co by prezident, znovu říká, má omezené pravomoce, ale co byste se snažil zlepšit ve zdravotnictví? Tak především zabránit tomu, aby došlo třeba k tomu zavedení těch nadstandardů. Poukazoval bych
na to, že už jednou to ústavní soud zrušil tuhle vyhlášku. Takže v každém případě bych se snažil apelovat na to, aby prostě výdaje na zdravotnictví v rozpočtu rostly, nikoli byly omezovány. Když už bych se měl vyjadřovat třeba k rozpočtu. Ano. Další dotaz od Martina Pelce. Dobrý den, pane Bašto, jak vysvětlujete evidentní nechuť o vás v mainstreamu psát, hovořit s vámi ve sdělovacích prostředcích jako jedním se dvou kandidátů, jejichž kandidatura nemůže být zpochybněna a v podstatě jako byste vůbec nebyl? Já jsem se dočetl jenom jednou, že jste byl zařazen asi na čtvrté místo v pořadí možností. Jak to vnímáte? Je to úmysl, anebo je to jenom nedostatek taktu? Ale samozřejmě, že já jsem kandidát, který jim nesedí do té škály, která je tam, takže se dalo očekávat, že bude to mít několik fází. Ta první z nich je, že mě budou ignorovat, což docela úspěšně v tomto případě provádějí, ale jako zas ohledem na to, jak se rozbíhá ta kampaň, že jsem byl první kandidát, který měl billboardy a podobně, no tak dlouho s tím nevydrží, takže pak budou muset přijít s něčím jiným. Další dotaz. Dobrý večer, pan Bašta je nyní jediný vlastenecký kandidát. Vážím si ho moc a držím pěsti. Chtěl bych ho ale také ve velké ústě vyzvat. Buďte razantnější a uberte i trochu ze své slušnosti. Témáte tolik, že si to můžete s přehledem dovolit. Ti další charakter nemají a musíte případně dávat na hrubý pytel hrubou záplatu. Pro člověka vašeho formátu to je těžké, vím, ale je to třeba. Děkujeme, Jirka z Pardubic. A já s tím takový problém zase nemám. Naopak si myslím, že jsem schopen reagovat jak slušně, tak i razantně. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím. Tady Václav z Mariánských Lázní. Já bych se chtěl zeptat pana Bašty, jaký má názor na Senát České republiky, jakožto úřad, vlastně, který je absolutně zbytečný v České republice. To ví všichni, prostě oni se tomu hrozně brání. A jaký má názor na to, to zrušit, nebo jestli o tom uvažuje to zrušit, nebo co by udělal proto, aby to bylo zrušený nebo nezrušený, až bude prezidentem, nebo kdyby se stal prezidentem. Ale o tom jsme už hovořili v první části. Ano, v té já jsem vás části, neposlouchal. Tak ještě jednou pan Bašta vysvětlí. Já si osobně myslím, že s ohledem na to, co Senát v letošním roce předvedl, což byl mimo jiné pokus o ústavní puč vůči nemocnému prezidentovi, tak to není pojistka demokracie, je to spíš ohrožení demokracie, ta instituce. To je první věc. Druhá věc je, že Senát by v budoucnu měl být zrušen, což půjde jenom v případě, že se ve dvou následujících volbách vymění dvě třetiny osazenstva za lidi s názorem, který bude právě směřovat k tomu zrušení, což není nemožná věc, a pak by se to mohlo za těch podmínek třeba švédských, ten švédský model té doživotní renty, tak by se to mohlo podařit. Zaplať pánbu. Děkuji za odpověď. Mějte se hezky. Tak já teď jemu
Další SMS-ku. Zdravím, pánové. Pane Bašto, SPD má v názvu svobodu a přímou demokracii. Větší svobodu určitě potřebujeme. Proč ale přímá demokracie? Pomůže k větší svobodě? Ptá se Jarek z Frýdku. No, já už jsem o tom mluvil také v té první části, když jsme se bavili o tom, proč mají přímé volby prezidenta takovou vysokou volební účast. No, protože je to jedna z forem přímé demokracie, kdy lidé vybírají hlavu státu nikoli prostřednictvím poslanců a senátorů, čili zprostředkovaně a někoho úplně jiného, než by třeba volili oni, ale napřímo. Takže jako přímá demokracie znamená více svobody. Je to tak. K tomu se ještě můžeme potom vrátit. Máme tady ale další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové. Tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím prezidenta Republiky České republiky budoucího. Má 5 hlasů jistých od mé rodiny. A chtěl jsem ho, jakože perfektní, vlastně zůstal jediný, je to poslední šance, jako zachranný bod a světilko na konci tunelu. Když pan Bašta nebude, tak to vlastně už je amen, to můžeme říct si na rovinu. A chtěl jsem se ho zeptat trošku na odlehčení, jestli prezident nejmenované jako republiky, jako Ruska vlastně, který teďka se nesmí vysvětlovat, byl taky výborný šachista. A u paní Prachovskové na republice teďka řekl, že byl dokonce přeborníkem borské věznice a já chtěl jsem se ho zeptat, jestli hrál i závodně ty šachy. Já jsem měl výkonnostní třídu čtyřku, bo to bylo od šestky a pak jsem skončil, jak bylo to jako děcko, že 12-13 roku, ale tak jsem, a jinak je perfektní, nejlepší a je náš. A je to vlastenec, který nikdy neohne pateř. To si asi všichni zapamatuju. Zdravím všechny posluchače. Děkuji, ano. A jste skvělý, pane Bašta a pane Kapale taky. Dobrou noc a budu poslouchat radiu. Jako když jsem byl mladý, hrál jsem šachy závodně, tenkrát to ještě nebylo ELO, byly výkonnostní třídy, tak jsem měl první výkonnostní třídu v šachu a jako docela a patřil jsem k útočným kombinačním hráčům. Tak máme tady teď SMS-ku, abych to střídal, takže se musím omluvit volajícímu teď, protože musím vzít taky jednu SMS-ku. Dobrý večer, pane Bašto, máte můj hlas ve volbách. Na rovinu, původně jsem chtěla volit pana Skálu, ale dopadlo to, jak to dopadlo, takže vám budu držet palce. Michale z Mělníka. A dodatek, pane Kapal, k té osvěti mi. To je teda drzost od Markéty Pekarové Adamové. Tahle vláda stojí za prd. Ústavou si vytírají prdel a dělají si, co chtějí. Hnus. Michaela z Mělníka. Tak. No, já jsem to přečet tak, jak to tam bylo napsáno. Ano, prostě jako čeština je jazyk bohatý. A někdy dokáže vyjádřit věci i slovy nehledanými. Ano. Takže k tomu jenom ještě, co říkáte na to drzost paní Pekarové a celý ty vládní. Už jsme se o tom bavili, ale ještě jednou, kdybyste to mohl paní Michale zopakovat, když už byla tak jadrná. No, jako v každém případě paní Pekarová Adamová vyzývá všechny k tomu, aby šetřili, vysvětluje, jakým způsobem se šetřit má. Dokonce poslanecké sněmovně je příšerná zima, protože snižuje teplotu. Třeba v jednacím sále nebo podobně, no ale pokud se věci týkají jí, tak tam má pocit, že je povznesena na ty, kteří mají šetřit, protože ona je něco jiného. Ano, ano, ona je Marie Antoinette. Ano. Ano, je to tak. Takže, dobrý večer, při vší úctě k panu Baštovi. Myslíte si, že Josef Skála není vlastenecký, stejně tak generál Blaško, ten ale asi moc šancí nemá, Pepa z Ostravy. Pane Pepo z Ostravy, vy hovoříte o něčem, co už je pasé. Jak pan generál Blaško, tak Josef Skála nezískali
potřebný počet podpisů, takže je naprosto zbytečné se o nich bavit, protože oni se té volby kandidáti na prezidenta zúčastnit nemohou. Pane Bašta, to je právě celou dobu se bavíme o tom, že jako z mého pohledu je to trochu škoda, protože by vůbec nebylo špatné, kdyby tam těch vlasteneckých kandidátů bylo víc, ale na druhé straně dopadlo to tak, že jako tam zůstávám jediný. Ano, ano. Osud to tak chtěl, anebo voliči tak rozhodli. A nebo také v případě takhle u pana generála Baška se to dalo předpokládat, protože on do toho nedal vůbec žádné peníze. Jo, on je známý tím, že nerad pouští peníze. Takže tam se to předpokládalo u pana Josefa Skály, tak tam to bylo evidentní selhání celé KSČM, pokud to nebyla přímo vnitrostanická sabotáž. Asi tak bych to řekl. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za výborný pořad. Tady je Ruda z Prahy. A já jsem se chtěl zeptat, jestli SPD řešilo publikovanou zprávu na Seznam zprávy z 8.11. Já cituju z té zprávy. Nejsme partneři, tvrdí Okamura. V kolonce partnerů, která má Svobodné rádio na webové stránce, je na prvním místě banner SPD s obličejem Tomia Okamury, který v médiu označovaném experty za dezinformační pravidelně vystupuje. Okamura však tvrdí, že SPD partnerství se Svobodným rádiem nemá. Vystupujeme tam jen na pozvání, tak jako v každém jiném médiu. Pouze jsme je v minulosti požádali, zdali bychom mohli mít na jejich webu umístěn náš banner. Jedná se o soukromé rádio, s jehož majetkovou a organizační strukturou nemá SPD nic společného. Ani ji detailně neznáme. Pane Rudo, já vás zastavím, všichni to známe, tohleto. Nemusíte citovat ten článek. Jestli se to skutečně stalo, to vyjádření. Tak, já jsem okamžitě, jak jsem se to dočetl, tak jsem volal Tomio Okamurovi a Tomio Okamura mi řekl jednu větu. Nikdo se Seznam zpráv, já mu jmenoval ty lidi, co to podepsali, nikdo o tom se mnou se Seznam zpráv nehovořil. S nikým jsem o Svobodném rádiu nehovořil, takže všechno to, co tam Seznam zprávy napsali, jako obvykle, si vycucali z prstu. Výborně, jsem rád, že to zaznělo v éteru, protože jsou lidi, který to může zvyklat. Jako já jsem o tom chtěl mluvit až v pondělí v tom mém pořadu, kde tomu budu věnovat větší čas, ano? Výborně, děkuju. Dobrý, naschle. Naschle. Tak tady, pane Bašto, vidíte, jak funguje mainstream, jo? Protože oni si vymýšlejí vyloženě. Tak další SMS-ku. Dobrý večer. Chtěla jsem volit pana Skálu, na jaře jsem mu sbírala podpisy, ale teď jste jediný favorit vy, pane Bašto. Ostatní jsou nemožní, dá se říci i nebezpeční a Bůh nás před nimi chraň. Držím palce vám i nám a zdravím. Blanka T. z Brna. Takže další. Takže děkuju a je to vystižené, jako paní Blanka vystihla situaci. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, jsem váš dlouholetý poslucháč a chtěl bych říci, že jste super. Co říká váš host a i vy na bratra Petra Fialy, Tomáše Fialu, největšího mafiána na Ukrajině? Tak nejdřív pan host, tedy pan Jaroslav Bašta. Já pana Tomáše Fialu neznám. Probleskla totiž informace, já jsem ho taky nevěděl ani, že nějakého bratra Tomáše má, proběhla informace, že on je velmi vlivný v bankovním sektoru na Ukrajině,
právě v onom bankovním sektoru, kde se záhadným způsobem bermudského trojúhelníku ztrácejí miliardy dotací z celého světa. Takže tam figuruje bratr pana Petra Fialy Tomáš. A hle, zrázem je jasné, proč se na Ukrajinu cpe tolik peněz. Není to tak, pane Bašto? A proč jako tam jede zasedat naše vláda? Ano, ano. Jako je takový docela dobrá rada vždycky, když po něčem, čemu nerozumíte, pátráte, tak se říká, sledujte stopu peněz. Peněz, přesně tak. Takže tady to máme jasné, on patří, jak to tam bylo napsáno, mezi největší bankovní mafiány na Ukrajině. A že tam vládne, má mládnou mafie, včetně Zelenského, který si kupuje za peníze, které dostává, tak si kupuje desetimilionové, mnoha desetimilionové nemovitosti v cizině, tak je to naprosto jasné. Je to nejskorupovanější země v celé Evropě. Tak další dotaz. Jenom co se mi to... Měl pan Bašta v oblibě partie Michaila Tala? Díky za odpověď. No. Michal 62. Ano. Jako to byl velmi... To byl velmi dobrý šachista a myslím si, že jako rád jsem si je tenkrát přehrával, bylo to poučné. Já jsem teda nikdy šachy závodně nehrál, ale rád jsem si o těch šachistech světových velmistrech četl a vím, že Michal Tal byl označován za šachového rebela svou neortodoxním způsobem hry. Ano, ano. Tak tady z Pepa z Ostravy nám děkuje za vysvětlení. V tom případě je pan Bašta jediná možnost volby. Věřím, že uspěje, píše Pepa z Ostravy. To je ten, který se ptal na Skálu a na Bašta. Ano, ano. Takže vás bude volit. Je to dobře, děkuji moc. Tak mám tady další dotaz a ten zní. Dobrý večer. Pane Bašto, kolikrát ve svém životě jste se ocitl za mřížemi, za co a v jakém režimu? Nebyl jste náhodou stíhán i v tomto režimu, podobně jako pan Kapal, který byl stíhán jak v minulém, tak v tomto režimu? Ptá se posluchač Milan. Byl jsem za mřížemi v roce mezi lety 70 a 72, 2,5 roku za podvracení republiky. V tomto jako režimu jsem za břížemi nebyl stíhán, v podstatě taky ne. Tak. Já se omlouvám, ale nemám spojení. Takže my jsme Pepu neslyšeli. Pepa asi neslyšel mě, takže dám tady poslední otázku, co se týče té SMS-kové otázky. Dobrý večer, pánové. Pane Bašto, v případě vašeho zvolení prezidentem, bude viset na hradě vlajka Evropské unie či ne? Ptá se posluchač Petr. Ne. Jako myslím si, že by to bylo zdůraznění toho, že nám jde především o Českou, nebo mě jde především o Českou republiku. Tak vám za to děkuju. A teď je tady ten Pepa, slyšíme se? Už se slyšíme. V pořádku. Ano, ano. Slyšíme. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana Baštu. Skvělý pořád, můj hlas má určitě také pan Bašta. Držím mu moc palce, doufám, že to vyjde. Že prostě aspoň do toho druhého kola a pak už si myslím, že by to mohlo být jednodušší rozhodování jako i pro ostatní. Ano. Tápaj. A já jsem chtěl jenom upřesnit, že to není bratr, ale je to bratranec. Toho Fialy? Jo. No. Já jsem ale četl, že to je bratr. Já zase bratranec, no. Tak to vidíte, ale já jsem četl, že to je bratr.
No, tak, no. Tak uvidíme. To je jedno, je to z rodiny, no. Je to Tomáš Fiala, no. Jo, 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 že to je prostě 47 nějakých trestných řízení je na něj podaný a, ano, a něco ano. Takovýho. No. Je to prostě mafián. Ano, mafián. Takže, jo, takže děkuju moc za pořád a říkám, držím palce panu Baštovi. A přeju hodně zdraví. Dano, díky. Naschledanou. Naschledanou. Tak, pane Bašto, máte k tomu něco? Ono to je úplně jedno, jestli je to bratr nebo bratanec, nemyslíte si? Ale jako v každém případě prostě platí to, že je to zajímavá informace. Kterou jsme tady celá léta neměli, já jsem to nevěděl. No. Jo, takže, pane Bašto, chýlí se nám náš pořad ke konci, já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas, i stejně jako Pepa ze severu vám přeju hodně silný nerva, hodně nervy, hodně zdraví do toho následujícího období. No a protože mám dneska 10. listopadu, tak já se okolo toho přelomu listopadu a prosince zase ozvu, abychom si mohli popovídat, jak už budeme vědět, kdo to všechno přesně tam bude a budeme vědět nějaké větší podrobnosti, co říkáte. Ano, ano, to bude potom 25. Potom 25. Ano, ano, abychom věděli, co a jak. To bude velmi dobře, protože se spousta věcí vyjasní z hlediska předvolební kampaně. Ano, záležitosti. Ano, ano. Takže já se určitě ozvu a domluvíme se. Takže ještě jednou díky moc a držíme palce při té opravdu nelehké době, která na vás teď čeká. Děkujeme moc. Já děkuji za pozvání, děkuji posluchačům za zajímavé dotazy a budu se těšit na další pořad. My taky. Dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s prezidentským kandidátem. On sice tvrdí oficiálně bude až po 25. Nicméně já si myslím, že nic jiného už nebude. Myslím jako v jeho případě. No a tak mu nezbývá nám, než o tom hovořit a přemlouvat, abychom tam jediného vlasteneckého kandidáta prosadili. No a okolo, no potom se v 25. si ho pana Baštu znova pošlu. Pozvu do pořadu. No a protože zítra v pátek většinou nevysílám, ale tentokrát pátek je opět ten pátek výjimečný, tak jsme se se Zdeňkem Chytrou dohodli, že zítra od 19 hodin uděláme opět po nějakém čase společný pořad. Takže vy, kdo byste chtěl poslouchat od 19 hodin zítra, tak si tady naleďte Svobodné rádio a je to vysílá, to bude Zdeněk a já tam budu připojen na Skypeu. Ode mě je to všechno, přeji dobrou noc a na závěr si dáme písničku od Ortela. Se mění každou druhou tmou, proklínám sám sebe, že jsem nikdy neprosadil svou, ale přišla doba zvratu a životního zkratu, když zavřu hubu nejbližším hypokrevnímu bratru. Nechci máčet svůj kůži a dál mlčet jako hrob, do každýho cpal jsem všechno, měli ze mě jenom čop, ale otevřel jsem oči, svět se trochu jinak točí. Či a stahy, prachu, tahy, jak na kolo točit. Dobře, konec, kámo, tuhle rundu, tu si zapať sám. A tu Teresu ze sebe dělat dál už nehodlám. Jednou zbudit jsem se musel, ochlepal jsem se hnusem. Začal jsem si sebe vážit, přestal být tím, kdo jsem. Budu noční můrou karmou, i tím černým svědomím. Pod mozkovou kůrou klínem, co vyráží klín. Nechci kolem sebe lidi, co se sami v sobě vidí. Osvobozen hodem ozem, smrdu, co se diví.